Такий, навіть ці дозволи. Ну, гирка вже не дали. Ahoj náčelníku, já jsem Kavec. Kavec? Kavec. Ten na těch motorkářích na 60? Jo, jo, to jsem byl. To se dám na blok. Ahoj, čauky. Čau. Ale tebe já moc neznám, byl jsi s náma už někdy? Ne. Tak jsem ať se ti s náma líbí. Já jsem prvňáček. Děláš to dobře, protože zrovna máme motorkářskou mši a to nám vždycky pustí motorky i nás na celý rok. Hezky. Takže to máš dobrý start. Tak fajn, dík.